Tohle je nevlog. A nazdar, čau, čau, hlejte a víte, že venku, jo, počkejte chvilku. Takže nazdar, čau, čau, já jsem Skymax, jaká řídil vám venky, jaká polo, jmenuji se Martin, říkejte mi, jak chcete, vidíte, venku je nádherně. A tohle to je jenom takový krátký informativní video, ve kterém jsem vám chtěl říct jednu důležitou věc, a to, že... Potkáváme se poprvé a naposledy. Cože? Tohle město není dost veliký pro nás oba. Ale kámo, jako moc pěkný, ale já teďka něco natáčím, jo, takže jestli bych jako chvilku vydržíš, jo? Super, díky, ale jo, takže mě neruš, díkes. Co jsem chtěl říct, bylo, že nemůžeš utíkat před svým osudem. Musíš mu čelit. A pokud mu nebudeš čelit, tak on bude čelit tobě. Kámo, to ani nedává smysl, jak jako čelit osudu nebo on tobě, teď osud nemá čelo. Než začneš něco říkat, tak si rozmysli, co budeš říkat, teď potom neplácáš kraviny, jo? Já nic nerozmýšlím. Podobně jako ty nebudeš za chvíli nic rozmýšlet. Protože budeš mrtvej. Ty vole, ještě slovo, já už to f... Ne. Dejchej. Jsi ve své vnitřní krajině. Zloba a násilí neexistuje, to nikdy nic nevyřeší. Jsi strom, jsi mocná bříza, jsi dub, který roste, má kořeny v zemi a korunu v nebi. Jsi v klidu a beberky skotačej a jedí oříšky a háze je po sobě, hrajou s nima vybiku a přehasku i basketbal. A sem tam přijde táta medvěd a nabídne všem med zadarmo. Jsi v klidu. Násilí a zloba nikdy nic nevyřeší. Nejdeš-li si ty pro mě? Jdu si já pro tebe! Noooooc! Odpal. A já to nechápu. Tohle to násilí vyřešilo úplně bez problému. A tady bych udělal na začátku videa, tak už jsem dávno mohl pokračovat. No, chtěl jsem říct každopádně, že mi konečně začaly prázdniny, takže mám teďka mnohem víc času, abych mohl pro vás dělat videa, takže budou zhruba tak asi dvě, nebo... Takže budou asi zhruba tak dvě týdně, pokud mě teda nebudou zdržovat podobný události tady těmhletěm. No a to je ode mě všechno, tak jo, takže zatím mějte se, já zatím čau čau!